kromě hostů z Rakouska, velice rádi vítáme na startu také hosty ze Slovenska. Slovenskou širší špičku na letošní Biškovské rally zastupují Vladimír Hanuš a Milan Týmko oproti vozu Mitsubishi Lancer. No a Biškovská rally je jeho třetím letošním startem. Thank you.
zahraničí. Na 8. místě absolutně a druhém v poháru pořadatele skončila slovenská posádka Vladimír Hanuš, Milan Tímko. Pánové, pojďte k nám, pro vás máme nejenom poháry, ale dokonce i věnce. Jediná kompletně slovenská posádka na trati letošního Vyškovského. Teďka asi tím, že Vyškovská rally následovala poměrně brzy po soutěži v Prešově, tak ta účast byla malinko slabší. Přivezl ukázat svoji Fiestu R5, tak jak jste se svezli a splnil Vyškovský start, to, co jste si přece vzali? Tak na Vyškově se mi páčí tieto trate, jazdil jsem tu minulý rok z Mitsubishi. Super ľudia, organizácia, všetko perfektné, takže rád chodím do Čech jazdiť. Testujeme to auto, učím sa na ňom, idem prakticky druhýkrát, taký normálny závod, lebo nás troška zlobí elektronika, nevieme prečo. Aj teraz to začalo blbnúť posledné dve rýchlosti, takže som išiel tak neisto, že vypadával displej a také blbosti, takže musíme to vychytať a dúfam, že to bude dobré a budeme zrychlovať.